Budeme losovat velké finále 11. ročníku EU Junior Cupu, které se bude hrát od 4. do 6. září v Rudném u Českých Budějovic. Je tady se mnou Honza Koller, který to celý spáchá, ten bude moci za to, s kým si kluci zahrajou, to za prvý. A za druhý musím na začátku vysvětlit, že my jsme použili takové 4 byť nerovnoměrné koše, protože my to velké finále budeme hrát na 2 skupiny po 20 dnech. To bude to základní rozdělení, v těch skupinách si zahraje každý s každým. A udělali jsme jednoduché nasazení. Nasadili jsme do toho prvního koše oba dva finalisty, v podstatě posledních 3 ročníků, protože ty 3 finále byla totožná Sparta Slavia, vždycky vyhrála Sparta. V druhém koši budou naši dva francouzský hosté, SC Bastia a AS Monaco, protože chceme, aby se s tím francouzským týmem zahrál prostě každý. Ve třetím koši budou ty přímo oslovené kluby, to znamená v podstatě těch 20, řekněme, top, v uvozovkách mládežnických týmů v České republice v ročníku 2005. No a ten zbytek, ten poslední koš, tam bude 16 týmů a to je 15 kvalifikantů z regionálních turnajů plus domácí pořadatelský tým Malše Roudné, který pochopitelně bude hrát také s náma. Takže jdeme na to, budeme jenom losovat prostě AB, bude to asi celkem rychle. Jednoduchý první koš, Sparta Slavie. Takže skupina A, Slavia Praha, SK Slavia Praha. Tak a tím pádem je jasné, že Bčko. Skupina B je AC Sparta Praha. Bude skupina Sparty, jakoby. Teď tady máme 2 kartičky našich francouzských hostů, takže ty přilosujeme. Ke Slavii teda? Do ke Slavii do Ačka. Je SC Bastia. Tak a tím pádem. Skupina ke Spartě je AS Monaco. Tak. Monaco se Spartou, hned v základní skupině a teď už je tady ten obsáhlejší, nejobsáhlejší vlastně třetí koš a tam je 20 týmů. No a jdeme na to. Takže do slavistické skupiny, do skupiny A. FC Mastáborsko. A do Bčka. Ke Spartě a Monaku. FK Dukla Praha. Tak zpátky do Ačka. Do Ačka míří FK Ústí nad Labem. A do B skupiny. FK Mladá Boleslav. Opět skupina A. Je. FK Jablonec. A do Bčka. Bohemians Praha 1905. Tak, vracíme se do skupiny A. Tam jde FC Zbrojovka Brno. Na B je FKM Vysočina Jihlava. Tak, opět tedy skupina A. Skupina A je první FC Slovácko. A do Bčka. FK Příbram. Opět do skupiny A losujeme. FC Fastav Zlín. Do skupiny B. Tam míří FC Hradec Králové. Tak, vracíme se do A skupiny. FK Viktoria Žižkov. A skupina B. FC Viktoria Plzeň. Tak zase Ačko. FC Grafin Vlašim. Skupina B. Je. FK Junior Teplice. Tak, opět Ačko. SK Sigma Olomouc. A skupina B. FC Baník Ostrava. Do skupiny A bude dalším. SFC Opava. A do skupiny B. SK Dynamo České Budějovice. A to je všechno. A to je všechno. To je všechno, takže ten pomyslný čtvrtý koš, 16 týmů, 15 kvalifikantů. Takže a domácí do skupiny A. FK Ostrov. A do skupiny B. FC Boskovice. Do skupiny A.
je SK ZČE Plzeň. A do skupiny B dáme. Lokomotiva České Budějovice. Opět do Ačka. FC Hlučín. A do skupiny B. T je Šumavan Vimperk. Tak, Ačko. FK Pardubice. A Bčko. SK Větrovy. Tak, skupina A. Skupina A je SK Líšeň. A do skupiny B. FK Náchod. Tak, Ačko. Skupina A je Mirava. A skupina B. SK Senec. Takže slovenský tým, který si vybojoval postup. Skupina A. Je FK Meteor Praha 8. Skupina B je domácí Malše Roudné. Tak, je do Ačka. Je FC Dosta Bystrc Kniníčky. Je to tak, a do skupiny B. Poslední je T je Straky. Tak, poháru nám nic nezbylo, je to za námi, těšíme se 4. a 6. v Roudném. Já se taky moc těším 4. a 6. v Roudném a doufáme, že uvidíme kvalitní výkony a že se diváci budou bavit.